Ahoj lidi, a já vás vítám u dalšího videa. A já zase Segrou jsme se rozhodli, že natočíme takový vyprávění příběhu, polo vymyšlenýho, polo pravdivýho a polo, který se nám stal. Takže jdeme na to a pustíme k tomu písničku. Ale nevím, jestli nás bude dobře slyšet, tak jdeme na to. V jednom temném lese žila stará babička v chatě, celé zakrvácené. Chodili tam vždycky děti pro sladkosti. Babička byla hodná, ale jednoho dne byla silná bouře. Děti se tam přišly schovat, babička k ním byla hodná. Vlezli dovnitř, babička je hezky uvítala, poslala je na půdu, za nima zamkla dveře. Pokračuj. Tak za nima zamkla dveře. Děti zařvali: babi, odemči, babi, tu něco je, rychle. Tam zaštěkala nějaká zrůda, zmutovaný pes, a začal do dětí kousat. Přiletěli jejich rodiče, napadli babičku. Babička udělala ze sebe stvůru. Já na to seru, ale tady je tma, já se bojím. A to je jedno. Udělala ze nich stvůru a rodiče se rozřevali a utekli. Za schodou spadly mrtvé děti a rodiče zapištěli, zahodil blesk. Děti se zbudili a viděli, že to byl jen sen.